K umění jsem měl vztah už od malička, kdy mě vždycky bavilo kreslit, malovat si, ale když se budeme bavit vyloženě o pojmu umění, tak to asi na střední škole. Chodil jsem na střední školu obor umělecký řezbář, takže tam jsem se vlastně dozvěděl i trošku jakoby teorie, i té praxe. Tam jsem začal i nějak víc jakoby aktivně tvořit, začalo mě to víc zajímat. Někdy kolem toho 17. roku jsem začal tvořit svý první plátna a víc se věnovat tvorbě se sprejem a zkoušet malovat stěny. Takže kde beru inspiraci, vždycky nějak sama přijde, no. Záleží podle toho, na čem zrovna pracuji. Když třeba maluji nějakou nástěnnou malbu, většinou to dělám tak, že nejdřív se mrknu na ten prostor, kde budu malovat. Inspiruje mě třeba historie toho místa, jestli je ta plocha rovná, nebo jsou tam nějaký prostorové prvky, jestli je to třeba zahnutá nějakým způsobem stěna, nebo i vlastně textura, povrch té stěny. Mám rád, když přijdu přímo na to místo a tam až si navrhnu nějakou skicu, vytvořím si nějakou představu a to přímo realizuju. Nemám rád, když moc dopředu plánuju, co budu dělat. Mám rád ten proces, že vlastně teď jsem postavený před tu výzvu, teď tady máš tvořit. Ten tlak, to, že tam vlastně něco má vzniknout, mě asi nejvíc jakoby motivuje a inspiruje. Tenhle typ práce mě nejvíc baví. Myslím si, že to je i pak vidět na tom výsledku, že je to takový nenucený, uvolněný a vzniklo to přímo pro to místo a v tím daném čase. Pro mě bylo velice důležitý, že hnedka na začátku vlastně jsem se dostal do zahraničí, kdy jsem měl možnost vidět, jak pracují špičkoví umělci v oblasti street artu, měl jsem možnost s nimi tvořit, takže to bych řekl, že pro mě byla taková největší jak kdyby zkušenost. Dalo by se říct, že největší úspěch hnedka vlastně na začátku. To mě podle mě hodně posunulo a namotivovalo. Postupem času si myslím, že byl velký úspěch právě dostat se do zahraničí, kdy jsme vlastně byli na festivalu Upfest, kde bylo přes 300 zahraničních umělců a přihlásili se jich tam přes 1000 a já jsem vlastně byl mezi těma vybranýma, což pro mě bylo velice velká podsta a strašně jsem si to užil, ale úspěch je to, že pořád vlastně nějakým způsobem mě to baví a chci se nějak posouvat a chci tvořit. Já rád překonávám určitý výzvy, takže ty nejhorší, dalo by se říct, zakázky, kdy vlastně je ta stěna velice náročná, tak svým způsobem mě to pak i nejvíc baví, protože překonávám sám sebe. Takže mě třeba bavilo vytvářet v Hradci Králové stěnu, která měla asi 8 metrů na výšku a dělal jsem ji vlastně z žebříku, který měl asi 4 metry. A já jsem se musel dostat do těch 8 metrů, takže jsem vlastně improvizoval. Sice to bylo velice náročné, ale byla to zároveň jako sranda. V tvorbě mě určitě posunulo i jako vzdělání. Vlastně jsem studoval magisterský studium tady na Univerzitě Palackého v Olomouci na katedře výtvarné výchovy. Bakalářský obor výtvarná tvorba se zaměřením na vzdělávání mi dala velký rozhled, protože to studium probíhá tak, že navštěvujeme různý výtvarný ateliéry a nejsem vlastně jenom třeba v ateliéru malby, ale musím si projít během studia veškerýma výtvarnýma disciplínama, které snad existují, takže od té klasické kresby malby přes sochu, přes intermediální ateliér, po textilní práci, měli jsme třeba i ateliér šperku, tvorba grafického designu, typografie, kaligrafie, fotografie, videa. Nevím, jestli to mám všechno vyjmenovávat, ale veškeré výtvarné disciplíny, na které si asi vzpomenete, tak jsme si museli aspoň tak nějak okrajově ošahat, vyzkoušet si vlastně, jak se to prakticky vytváří. A to si myslím, že mi dalo hodně, protože ve své vlastní tvorbě můžu čerpat z těch různých disciplín. Můžu kombinovat klasickou malbu s textilem a pracovat s videem a fotit to. Kombinovat prostě veškeré ty disciplíny, z každého si vybrat něco, co je mi jakoby příjemný, co se mi líbí a posouvat to někam dál. Takže si myslím, že díky té škole mám takový celkový rozhled na té výtvarné scéně. Ať už historicky, tak současně a zároveň i znám to z té praktické roviny, že jsem si to musel vyzkoušet. Začalo to tak, jak asi u všech. Potkal jsem Vinska. S Vinskem jsme se bavili, protože v té době
jsem měl já podobné myšlení na to vytvářet nějakou výtvarnou skupinu, která by nějakým způsobem spolupracovala a posouvala se dál v té tvorbě. A vlastně Vincek už měl rozběhnutou Chaos Company pár let a začali jsme se vlastně bavit o tom, co oni dělají, co on dělá. Mně napadlo, že by se to dalo posunout, protože v té době jsem hodně dělal street art a napadlo mě, že Chaos by mohl se dostat i na stěnu. S touhle myšlenkou jsem se vlastně seznámil s ostatními členy Chaosu v té době. Pozval jsem je vlastně do Lomené galerie, kdy jsme vytvořili zásah celého toho prostoru té galerie. Tam jsem se vlastně s nima i tak jakoby víc seznámil a sedli jsme si a začali jsme spolupracovat. No. Od té doby pak vlastně jsme začali malovat více na stěny, začali jsme se věnovat i jakoby interiérovým malbám, takže po té zkušenosti s tou Lomenou galerií si nás docela dost lidí všimlo tady v Olomouci. Pak přišly i nějaký dotazy, jestli bychom vymalovali určitý prostory, ať už nějaký kavárny nebo nějaký restaurace a takhle, což jsme začali dělat, začalo nás to bavit a postupně jsem vlastně ty chaosáky začal víc kopat do té nástěnné malby. No. Naučil jsem Věrku malovat se sprejem. Samozřejmě tvořím i já sám, že jo, protože někdy si člověk potřebuje vytvořit jenom to svoje. Rád pracuju jak na klasický plátna, tak i vlastně na různý jakoby netradiční materiály. Třeba recykluju zrcadla, ten materiál toho zrcadla, kde je vlastně ta odrazová plocha funguje tak, že vtahuje diváka do toho díla a ten divák se pak stává aktivní součástí. A vlastně pokaždé, když to zrcadlo dám do jiného prostoru, tak funguje jinak, reaguje na to prostředí. A začínající umělci by určitě měli hlavně začít a dělat to, no, a nebát se zkoušet nové věci. Určitě je dobrý je studovat to umění. Doporučil bych, ať jdou na nějakou uměleckou školu a pokud nechcou jít studovat přímo do školy, tak ať se aspoň dívají kolem sebe nebo studují nějaké knihy. V dnešní době je to tak strašně jednoduchý sledovat, co se děje vlastně na výtvarné scéně díky sociálním sítím, takže určitě sledovat různý umělce, mít přehled o tom, co se vlastně děje v tom výtvarném světě, aby se ten umělec do něho mohl nějakým způsobem zapojit. Takže určitě maká na sobě a nepřestává a časem to přijde.